Ahoj, já jsem Ondra a vítám vás u dalšího videa. Byla tady delší pauza, ale v minulém videu jsem tak se snažil vysvětlit, že něco takového nastane. No a asi bychom se mohli podívat, co tady mám. Původně v plánu bylo video, kde tak zase jako zkombinuju nějaký ten haul a to, co jsem přečet. No a vlastně já jsem za červen nepřečet prakticky vůbec nic, protože bylo to náročný, bylo to velmi náročný a prostě nebyl čas, nálada, prostor a prostě vůbec jako myšlenky na to, že bych čet jako byly. Já jsem dokonce jako zkoušel poslouchat audio, ale nešlo to. Já jsem se prostě nedokázal soustředit, já jsem musel myslet na spoustu věcí, zařizovat, vymýšlet spoustu věcí a jo, jakoby vlastně začalo to tím, že teda jsem musel vystěhovat kompletně celý přízemí domu, aby se mohla vyměnit podlaha. A my jsme se teda samozřejmě, jako, že když máte jako v přízemí domu celý jako vystěhovaný a začne se měnit podlaha, tak tam všichni, všem to logicky dojde, kromě lidí z pojišťovny se musíte jako vystěhovat z toho domu. A tím pádem jsme prostě nějakou dobu museli jako bydlet v penzionu, museli jsme bydlet jako relativně blízko, aby bylo možné teda se sem rychle dostat, pokud bylo potřeba. No a potom se museli dělat další jakoby věci, jakože prostě vymalovat a tak dále. A potom přišla teda instalace kuchyně. Tam musím říct, že teda já jsem jako z hodně důvodů šel znova do kuchyně z IKEA a no, musím říct, že se jim to jako úplně nepovedlo. Pán, co to zaměřoval, tak to pos, hodně to pos. A vlastně ten, kdo to plánoval, tak vlastně ani ten pos, zaměřený plán, tak nedodržel a pos to po svým, takže to potom bylo dvojitě pos. A já jsem potom tady jenom si říkal, že bych potřeboval tady prostě mít vagón neuralu, protože jak za mnou vlastně pořád ty montéři chodili, vždycky říkali, no tady to je naplánovaný špatně a tady v těch kuchyňských deskách chybí 4 cm, protože to je špatně změřený a tady prostě vám to o 20 cm nevíde, protože no jako musím říct, že to bylo opravdu jako zážitek a teda IKEA se k tomu nepostavila úplně jakože tak jak bych si asi představil, pokud jim platíte takovýhle šílený peníze za něco, tak by možná mohli vyvinout nějakou větší snahu a ne vám říct, jo, tak to prostě tam plánujeme za několik týdnů další termín montáže a tam se to dodělá. No, tak jen tak, abyste byli v obraze, proč nebyl prostor na čtení ani myšlenky. A mám tady nějaký nákupy a ty nákupy vlastně jsou jako z května, řekněme. Protože, no, tři knížky tady mám, ty vám jako vysvětlím a potom je tady jeden větší nákup z knižního klubu, který jsem dělal určitě v květnu. Tam byla taková ta akce, kupte jakoby nad 2500 bude sleva, což je super. A já jsem si to předobjednával, protože tam byla v předobjednávce nejnovější knížka od Lindy Castillo, která měla původně být 1. června. A vlastně potom nějak úplně těsně před tím 1. červnem to posunuli až na 30. června, takže vlastně se to čekání protáhlo, ale vzhledem k tomu, že jako to dělo, se dělo to, co se dělo, tak mě to vlastně vůbec jako nevadilo. No, a co tady mám? Mám tady teda jednu audioknihu ve fyzické podobě, Prokletý ostrov. Je to teda tady napsaný, že to je předloha strhujícího filmu, čte Pavel Rýmský, takže velice takový sugestivní hlas. Je to tady dokonce na dvou CDčkách. A pokud se nepletu, tak v tom filmu hraje hlavní roli Leonardo DiCaprio. Aspoň si to myslím. Já jsem ten film neviděl. Což je dobře, že jo? Jako znělo to dobře, stalo to úplně, nevím, úplně prostě nic. Opravdu fakt trapnou cenu. Já jsem si to kupoval na Kosmasu. Oni nemají úplně jakože friendly politiku na to, jak si to jako vyzvedávat, ale jakože tam mají nějaký poplatky za to, když si to chcete vyzvednout.
Tuším, že tam něco takového mají, nejsem si teď úplně jistý. Každopádně prostě vyzvedl jsem si to, jenom tohle. Oni měli zase nějaký seznam knížek, který byl zlevněný a tohle mě prostě zaujalo. Já v těch audio prostě furt jedu. Tak, potom tady mám knížku, u které si fakt nepamatuju, kde jsem ji koupil. Jakože fakt ne, už je to dlouho. Je to v zásadě vlastně asi úplně jedno. Michael Crichton, Velká vlaková loupež. Příběh jednoho z nejslavnějších zločinů v dějinách. Já už od Michaela mám Vycházející slunce a četl jsem Jurský park, už kdysi, kdysi dávno. Ale znělo to docela dobře. Uvidíme. No, jakože má to velký písmena. Není to zas tak úplně tlustý. Má to nějakých... Jo, a ten fond je fakt velký. Jo, což je dobrý. Není to takový ten úplně pidi fond. Takže to je dobrý. Jo, 265 stránek, takže až bude nálada. A pak tady mám jednu, a to je takový nákup, nenákup, jo. Jakože já jsem vlastně za nic neplatil. Je to Mrtvá zóna od M.W. Craven, což je to čtvrtý díl ze série. Vím, že se jmenuje Poe a Tilly. A nevím, jak se jmenuje křestním. Nevím. No, takže já už jsem ten první díl Loutkové divadlo četl před docela dlouhou dobou. Líbilo se mi to všechno, ano. Ale třeba tady zase je na druhou stranu ten fond jako poměrně malej, jo, jakože... každopádně, proč jsem na nic neplatil? Mrtvá zóna, tohle je druhý vydání, protože první vydání bylo odfláknutý, nebo takovej jako Dobrovskýho standard, který se přesunul z Omega knih. Nevím, já, jako zní to asi hnusně, ale je to pravda. Každopádně prostě teď si jako představme, jak moc špatný to musí být, když oni opravdu to veřejně přiznají, že hele, je to špatný, ten překlad je vážně špatný a my to přeložíme znova a vydáme to znova a ještě vám to zadarmo vyměníme. Takže ten první díl byl skvělý, Dana už četla těch dílů víc a všichni se jí líbili, takže ta série je jako očividně dobrá, takže já to jako doporučuju, ale ta knížka, to starý vydání, Dobrovský vyprodává za 99 korun, takže jako bacha. Jo, teď mají, myslím, že ten první díl byl v akci, tuším, teď za 99, pokud chcete zkusit, tak to určitě zkuste. Já jsem k tomu překladu v tom prvním díle měl jako určitý výtky, protože tam je miliarda jako různých zkratek, který si myslím, že by mohly být jako jinak přeložený, protože ono se to hrává v Anglii a přece jenom ty zkratky těch anglických organizací my nemáme zas tak úplně zažít jako FBI nebo CIA, takže si myslím, že by to mohlo být jako udělaný líp, ale OK. Je jako zvláštní, že tu sérii nepřekládá jeden člověk, to ale jako přejdeme to. Každopádně, pokud tu knížku máte, tak vám ji Dobrovský zadarmo vymění, ale chtějí doklad. Což může být jako komplikace, prostě podle mě by to vyměnit jako měli, protože já nemohli se to dostat jako dárek, mohli jste to prostě bůh ví co. Máte první vydání, který je zmršený, je to jejich vydání, měli by to vyměnit, jako, ale no, dobrý. Jenom říkám, pokud byste se k tomu náhodou nachomejtli a budete si říkat, jo, stojí to 99, super, koupím si to, tak zvažte, jestli vám stojí za to mít zmršený překlad, kde nakladatel sám uzná, že to je špatný a vyměňuje to. To znamená, asi to fakt špatný, jako bude hodně. Protože těch zmršených překladů, já jsem třeba u Omegy čet jako mnohem víc a tam se nic takového nedělo. Takže buď to bylo fakt jako o parník horší, a nebo s tou sérií mají jako plány, těch dílů bude víc a oni v tom chtějí pokračovat a jako uvědomili si, že to je fakt průser a budou to dělat pořádně, což by bylo jako jedině dobře. Jo? Jako jedině dobře. Já třeba teďkon, protože vyšla audioverze Sedm manželů Evelyn Hugo, jo, knížka, na kterou já jsem čekal, a protože teď jako fakt radši poslouchám, než čtu, tak jsem si pořídil teda audioverzi, která je mimochodem naprosto skvělá.
čte Tereza Dočkolová a hlavně teda, ale hlavně Valérie Zavadská, což je wow. A pak je tam ještě muž, interpret, který čte jako novinový články a tam si jméno nepamatuju, ale on je tam takový, jakože, takový křový jenom. Hlavní hvězda je Valérie Zavadská a jako, to je neuvěřitelný. Takže tam se ten překlad taky odkládal, aby na to měli víc času, takže jako... Jako měli by se na to fakt dávat jako velký pozor, si myslím. No, já tady nechci jako na ně kydat špínu, ale jako, no, jako je dobrý, že to jako uznali, že to vyměnějí, ale možná by bylo lepší to na poprvé udělat dobře. No, a teď se pojďme podívat na tu objednávku z knižního klubu. Tam těch knížek je přece jenom víc. Tak, máme tady Warren 13. a Šeptající les. Tudle jsem si už přečet. Ta knížka je teda tady takhle jako... Nevím, jestli to tam je schválně. Nevím, vypadá to jak barva. No, nevím. Každopádně, já už ji mám přečtenou, nebo já jsem poslouchal jako audio, který je... skvostný, jako vážně skvostný, stejně jako ten první díl, je to úplně úžasný. Já mám doma i ten třetí díl, ale jako přece jenom bych si chtěl počkat na to, až opět vyjde v audioverzi, protože to je fakt skvost. Stejně jako jsem to říkal u Domů v blankitně modrém moři, tak stejně je to tady. A stejně jako Evelyn Hugo je prostě to audio jako fakt skvostný, takže... U těch knížek to prostě povyšuje ten zážitek úplně ještě na další level. A tady mně se prostě líbí tu knížku mít před sebou, dívat se na ty ilustrace a poslouchat. Je to prostě, když vám to někdo tu knížku čte, takže se jako vracíte do dětských let. No, já jsem si to fakt užil, fakt to bylo skvělý. No, co tady máme další? Odkaz... Hawthornu, což je teda druhý díl k... Hra o dědictví se jmenuje, ta první je zelená. No, je jako hezký, že to je takový plastický, tohle to je takový 3D. Co hezký není, že to je paperback, ale tak je to Joli, takže to je jasný, že to bude paperback. Je to teda druhý díl, já jsem ten první nečet, ale všichni to strašně chválejí, takže prostě, že chápeme se. Když jsme u těch druhých dílů a paperbacků, tak tady mám ještě jeden, což je teda Bez citu od Neila Schustermana, je to teda opět Joli a tohleto je druhý díl ke knížce Bez šance. Bez šance má krásný hardback, krásný to je, ale ono to vyšlo pod knižním klubem, už je to docela dlouho a ono se to tak jako asi, prostě se to neprodávalo, takže vlastně ty další díly jako nevyšly. No a oni se potom rozhodli, že to vydají znova, potom co teda měl úspěch Smrtka a Neil Schusterman si prostě u nás udělal jméno. Takže rozhodli, že to teda vydají znova a začali to vydávat takhle v paperbacku. Aspoň, že se to vydává, i když je to paperback, jako furt je lepší paperback než nic, jo, jasně. Mně se to líbilo. Ale asi se mi to nelíbilo tolik jako Smrtka, ale bylo to dobrý, bylo to docela zajímavý, bylo to jakoby taková jako lehce vzdálená budoucnost a šlo tam o to, že vlastně máte děti a teďkon, já nevím, do kolika už let, jakože prostě do 13 je můžete nechat rozložit na náhradní díly pro někoho jako jinýho a vlastně není to jako trestný a... Bylo to docela zajímavý, protože vlastně sledujete ty děti, které by měly být rozloženy, oni nechtějí samozřejmě, což je jako docela jako jasný. A bylo to docela zajímavý, končilo to, jakože jste si mohli říct, jako mohli jste si to sami nějakým způsobem uzavřít, ale je jasný, že prostě autor jako to plánoval jako pokračování, takže máme ho tady a já se do něj pustím někdy. Ale asi si nejdřív budu muset možná s Danou tak jako krátce projít a osvěžit bez šance, protože mám tam jako velký mezery v tom už. No už je to dlouho, co jsem točil. Tak když jsme v těch pokračováních, jich tady ještě pár bude, takže další je tady Žena v modrém plášti od Deona Mayera, což je to teda útlý. Ty ostatní v té sérii, tohle je asi, já nevím, kolikátej, šestý díl,
Ty další jsou minimálně třikrát takový, takže nevím. Vůbec nevím, o čem to je. Tu sérii si kupuju ve výprodejích, takže ji tak jako postupně sbírám a nečtu. To se známe mě, že jo. A tohle mě překvapilo, jak je to fakt malý, protože já jsem to viděl, hele, další díl šup, beru a vůbec jsem se nepodíval ani na to, kolik má stránek a úplně mě vyděsilo, že to je takovýhle, jako, nevím, novelka úplně, jako nevím. Jako tím, že vlastně je to XT, já vůbec jsem nezjišťoval nic, takže uvidíme, já ji to vím, že jsem daně doporučil, nebo v rámci naší výzvy, co jsme zkoušeli, tak jsem jí dával první díl a ten se jí strašně nelíbil. Takže uvidíme, až se k němu konečně dokopu já. No tak tady ten prostě byl takový nějaký tenkej. Tak jako další pokračování série, tady mám Tichý pláč od Lisy Reganové. Tady to se nám tady zase loupe takhle jako lehce. Každopádně tohleto je šestý díl ze série s Josie Quidovou. Já nemám ještě přečtený ten pátý. Jo, jsem ostuda, ale tak já tu sérii miluju, takže jo, já se k ní dostanu, ale prostě tenhle rok mi to čtení úplně nejde. Prostě je to těžký. Každopádně já jsem se koukal, že existují dokonce i audioverze, co mě ale šokovalo, že a teď jako já jsem nekontroloval všechny, ale myslím, že jsem viděl prostě každý ten díl načítal jiný interpret. To mi přijde fakt divný, jakože u série, kde se nemění ta hlavní postava, je to jako divný. A vím, že to skákalo z Vandy Hübnerový na Jitku Ješkovou, což je úplně diametrálně odlišný hlas. Jako obě mají skvělý hlas, ale obě ho mají úplně jiný. Takže a víc by mi k ní jako seděla Jitka Ješková, jako hlasem, typem hlasu. Ale nevím, proč se to tak dělo, jako možná zatím jsou nějaký, jako, nevím, ale je to zvláštní. Každopádně teda mě nejdřív čekají Pohřbený kosti, ty si musím přečíst dřív. Tak když tady máme teda ty pokračování, tak Pohřbená tajemství od Lindy Castillo, což byla přesně ta knížka, na kterou jsem čekal, nebo na kterou čekala celá ta objednávka, než vyjde. XT díl, já už nevím kolik, 13, 14, z amišské série, hlavní vyšetřovatelka Kate Burgholderová, skvělá série. A tady vím, že jsem si čet anotaci, ku podivu, a tady vlastně půjde jako lehce o to, že zase to bude vykročení z takový tý jakoby rutiny, nebo z takového toho, že se něco děje v tom našem známém městečku. Každopádně tady vlastně jde o to, že před 20 lety zmizel biskup amišský a teď se našly jeho kostelní pozůstatky, takže je z toho jako případ vraždy a vlastně ty lidi z té komunity, nebo já nevím, jak to úplně říct, prostě no prostě ty lidi jakoby z toho jeho okolí nebo z toho města pravděpodobně, protože to se bude ohrávat jinde, požádají Kate právě kvůli její amišské minulosti, aby jako to pomohla řešit. No a tím se to opět liší, že ona nebude v tom svém městečku, ona pravděpodobně nebude mít ty svoje podřízené kruce a bude to vykročení jakoby zase z takový tý, nechci říct komfortní zóny, protože já to nenávidím, tohleto. Ale prostě je to jiný a většinou, když to bylo jiný, tak to bylo jako zatraceně dobrý. Takže moje očekávání jsou vysoký, což je vždycky špatný, ale já se fakt těším. Tak potom tady mám něco, co jsem si objednal, mezi tím jsem ale vyposlouchal první díl, který mi zas tak nenatchnul. No, a je to teda Lars pod palbou, což je čtvrtý díl, první je Říkaj mi Lars, pak je Lars láme kosti, pak je Lars útočí a pak je teda Lars pod palbou. Je to teda držitel ocenění nejlepší česká detektivka, chtěl by se mi dodat pro boha. Ono to nebylo špatný, já jsem tomu dal 3 fetičky tomu prvnímu dílu, ale rozhodně to nebyla nejlepší česká detektivka, možná to Daniel Gris dostal za nějakou jinou detektivku, nebo nevím. Jako různě to má jako obálky, které jako se vymykají,
standardním obálkám u detektivek. Třeba ty další díly budou jako lepší, nevím, uvidíme. Mám teda další 3 díly, no, tak uvidíme. Tak a poslední knížka, kterou tady mám z toho nákupu, je Sekta, což je teda thriller inspirovaný skutečným příběhem a mělo by to být o sektě. A pokud mě sledujete, tak já jako vždycky říkám, že mě téma sekt jako fakt zajímá. Už jsem četl několik knížek a prakticky ještě ani jedna knížka neuspokojila moji představu, jak by taková knížka o sektě měla ideálně vypadat. Takže já bych jako si představoval, že se jako dozvím něco jakoby ze zákulisí té sekty, jakože nahlídneme jako pod povrch toho, jak ta sekta funguje, jak jakoby zblbne ty lidi, aby teda naskočili do té sekty a třeba se vzdali veškerého majetku a tak dále. A prostě něco trošku víc, než jenom klouzání po povrchu, což všechny ty knížky, které já jsem doteďka čest, mi víceméně nabídly, jenom jako opravdu klouzání po povrchu a nešli do hloubky a tady jako jsem slyšel, že by to mělo jít do hloubky, takže já se těším, jakože téma sekt je něco, co mě jako fascinuje, mě jako fascinuje to, že jsou prostě lidi, kteří jakoby do toho jsou schopní jakoby spadnout a mě jako fascinuje, že vlastně jsou lidi, kteří dokážou zblbnout davy, aby je jako následovali. Takže to je fakt něco, co mě jako naprostým způsobem fascinuje. Je to téma, který mě zajímá, podobně prostě jako druhá světová válka nebo Severní Korea nebo další. Prostě je to jako okruh nějakého zájmu. Viděl jsem jako spousty dokumentů, spousty true crime dokumentů nebo pořadů o různých sektách a tak dále. Takže jako není to tak, že bych byl jako vyloženě úplně nepolíbený tím. Jenom vlastně hledám v knižní podobě jako něco, co by adekvátně ukojilo moji zvědavost, asi tak. Takže já budu doufat, že sekta to dokáže. Jako by ta knížka vypadá krásně, jako dostala tady zase samozřejmě několik, jako, tentokrát musím říct, že ten balíček už neměl ani tu folii, že to prostě v té krabici bylo úplně na volno a prostě tam tak jako lítali. Jakože jo, asi mám, co jsem chtěl, nadával jsem na folii, tak teď už nemám ani folii. A můžu se za to sám, já vím, no. Jakože, ale no tak. Jako, přece jenom prostě, jako, kupujou vám to zákazníci, kteří by to jako chtěli dostat aspoň nějak, jako, pěkně třeba. No, ale tak, já vím, že se teď všichni schováme za to, že to je v rámci ekologie. A vůbec to není v rámci toho, že když u tisíců zákazníků zrušíme folii, tak ušetříme nějaký určitě nižší řády, stovek tisíc nebo milionů. To v tom určitě nebude hrát žádnou roli. No, já jsem asi dneska takový pěkně kousavej, ale jak jsem si tady na začátku vzpomněl na tu instalaci té kuchyně, tak mi to jako nažábilo. Já musím říct, že když jsem potom volal na IKEA, tak si IKEA vyslechla svoje. No, tak se mi ty vzpomínky asi oživily. Každopádně to je všechno. Já jsem vlastně v posledních dnech jsem přečetl nebo vyposlouchal jenom toho Warrena a teď teda poslouchám Sedm manželů Evelyn Hugo a tady se přiznám, že to vůbec, ale vůbec neposlouchám zrychleně, protože já se to prostě užívám. Já se úplně kochám, jakože vlastně po dlouhý době slyším Valérii Zavadskou, ona má nebo měla něco, prostě je tam nějaký problém, proč ji neobsazujou. Myslím si, že první problém byl, že teda jakoby podepsala, nebo prostě nechala se zastupovat tou stejnou agenturu jako Saša Rašilov, že vlastně by chtěla jako férový odměňování lidí v dabingu. To znamená, pokud se teda nepletu, ale každopádně, jestli ona v tomhle tom je, myslím si, že ano. Tady jde o to, že vlastně dabingoví herci jsou placení od hodiny a vlastně oni by chtěli být placený od slova. To znamená, pokud vlastně vy jste jako šikovný daber a máte hlavní roli, tak to jako schouknete rychle, ale pokud hlavní roli nemáte a jste nešikovný, tak vlastně si teoreticky můžete vydělat jako víc. Není to samozřejmě fair, fair by to bylo od slova, ale vlastně tohle to způsobilo to, že i třeba rozdabovaný seriály najednou vlastně oni vyměnili kompletně obsazení
i třeba uprostřed sezóny. Asi nejvíce to řešilo u teorie velkého třesku, kde teda ta reakce byla asi tak velká, že oni následně od další sezóny vlastně ty herečky vrátili zpátky, ale tohle to se stalo, myslím, že jenom u tohohle jednoho seriálu, těch dalších se to nikdy nestalo. Ale myslím si, že tam z Valerie Zavadskou ještě něco dalšího. Nechci tady šířit nějaký nepodložený klepy, ale myslím, že tam něco je. Pokud to někdo víte, tak mi to určitě napište, to mě zajímalo. Každopádně je prostě fakt úplně balzám pro uši ten její hlas, slyšet, on je takový jako hluboký a uklidňující, no prostě fakt je to jako krásný. Je to krásně zpracovaný, krásně namluvený, já se to prostě užívám, takže já se tam asi s tím zaseknu na nějakou dobu a vůbec mi to nevadí. Já se to prostě budu užívat, je to krásný, je to prostě úplně, jako vidíte ten starý Hollywood, no je to prostě skvělý, takže doufám, že to bude skvělý až do konce, každopádně zatím je to fakt úplně úžasný. Pokud jste to někdo poslouchali, nebo pokud jste to někdo slyšeli, tak mi dejte vědět, jestli se vám to taky tak líbilo jako mě. A když tak mi dejte vědět, jestli jste něco z toho, co jsem tady ukazoval, jestli jste to četli, nebo jestli se na to třeba chystáte. A nebo mi dejte vědět třeba, jestli se chystáte někam v létě, protože já se nikam nechystám. Já jsem vlastně vyplácal skoro, vlastně já jsem měl nejdelší dovolenou ve svém životě, skoro 3 týdny. A vůbec to dovolená nebyl. Nikdy jsem nebyl. Nic jsem neviděl. Takže vlastně já se na dovolenou nikam nechystám. Já se chystám pracovat. Mám vybráno. Ale tak dejte mi vědět, jestli vy se někam chystáte. Já vám potom budu tiše závidět. Takže díky moc, že jste se na video dokoukali až do konce a já se budu těšit u dalšího videa. Ahoj.